Musíme čekat na auta. Tím jsem trávil usínání, že tohle to si pamatuju z dětství nejvíc. A ty jsi tady spal. No. To je neuvěřitelný. Teďka je tam zde další bouračka. Tak to už je čtvrtá. Tak nám udělali chodníček zase uší. Tohle jsem já. Auto. A tady je můj syn na stejném místě. Ale ten pán se nabůral a ošetřil se auto hadírkem, aby ho měl lesklý. Začalo mi postupně docházet, že natočit jenom film nestačí. Co budete natáčet? Automat. Nebuď mat, dej automat. A těším se na další akce automatu, dokud se město aut nestane znovu městem lidí. Váš transparent, jdeme mu dát smysl. Sebrat. Já jsem stál na chodníku a držel dřevo. To dřevo bylo od čeho? To bylo od transparentu. Mohlo být taky od bláta. Zůstal Povejte jsem se jako slušný člověk. Chtěl jsem dokázat to, aby tady chvíli nejezdili ty auta. Byl jste na odchodu, pokračujte dál ve odchodu. Tady není možnost bezpečného stavit kolo, jdeme na jednání za panem radním Štajdenem. Proč z Prahy odcházet? Pokusme se s tím něco udělat. Jak se k tomu může město postavit? Co můžeme očekávat? Cesta na Tuning Show. Začíná se mi trošku svírat žaludek. Oni to posílali! Případ Tuning Stras je docela říkací přes dešku. Oni mu to odlomili! No, auto po mojí mamince. To se strašně bude líbit mému synovi. Čím méně aut v Praze, tím lépe pro nás, kteří v Praze žijeme. Mně se prostě ty vaše vize líbí. Normálně, když takhle jako tlačíš s tou kamerou, tak najednou něco jde, přitom s náma vůbec jako se nebaví. To je docela úlet, co? Děkuji. Jestli to není jenom taková utopie. Si vypněte to. Má to nějaký smysl, hlubší. Ten automat už tyhle automatuje bez tebe. No právě, jsem si vždycky přál. Automat v kinech od 24. září 2009.